Tak čo, teď tady ke Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u pokračování minulé adventure mapy. To je mapa, která se jmenuje Crypt Crawler. Doufám, že to vyslovuju dobře, kdyby ne, tak mě prosím vás někdo v komentářích opravte. Název jste měli v minulém díle a jak vidíte, tak jsme přesně tam, kde jsme minule skončili. To je první díl, co jsme točili v neděli, tak vyjde dneska. A tady ten nevím, kdy vyjde, pravděpodobně tady tu neděli, takže máte hezky teďka těsně po sobě. A budeme v tom pokračovat, kde jsme nehráli za kameru za tu dobu. Já trošku. Co jsi udělal? No iba tam to jsem vyčistil, ne? Piličky tam. Tak to jsi ho nechal, jsme prošli potom spolu. Tak ale to bylo blízko sebe. A tak. Myslím, že tu toho ještě bude veľa. Na několik nás to, počkej, a mě napadlo, že tady jak jsou ty cedulky s těma shopama, ale že podle těch shopů to jsou asi části, a že tady to je speciál armor, a to je kolikátej, počkej, já se vezmu tu knížku. No tak to je. Resource pack to nic, aha. Já tu druhou knížku nemám těmi shopy. Nemáš na druhou knížku ještě? No, nemám. Ty vole, co měl dvě knížky, kde ta druhá? A nestratil jsem ji, protože vždycky když jsem užil, tak mě v inventáři věci dostali. No nic, tak to jedno, třeba jsme ji někde ztratili. To se tak mrknu na video. Tak jo, čili... Nebo možno si ho zrecykloval. To je taky možný. Čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek 27. listopadu, za 2 hodiny odpoledne a musím můžeme jít na to, že počkej. Jídlo, to si tak ještě nějaký dokoupím teďka rychlosti, čekej. Dokoupit takhle třeba do půl staku. Potom no jo, 32 nějak... právě, ty gryb a mám ještě 2 stejky. Jo, já tady mám 32 těch gryb, nějaký 2 stalebready a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 11 těch poušnu na instantí, jo, takže umřít bych se nemusel, mám štíp, počkej. Ještě ten nožík bych si docela rád koupil, a ten tady asi není. A mě jsou zbraně. Tak mám luk. Mám oštěp a vylepšený oštěp, takže snad dobré. Takže tuto jsem vyčistil. Tu jsem... Aha, tu ještě. No, tak ještě ne. Je, pojď drhá. Počkej. Zapo, zapo. Česku jsem vyčist... šel... Česku už si vybral? Aj tuto. Vybral jsem to těž. Ale bylo v ní něco zajímavého? No iba ten luk asi. Jo. A tady do toho ještě nešel. A tuto ulič. A okay. Ďalej už ne. Ďalej už nevím. Jo? Jo, je to vidět, ty vole. Hej, ten je, že tom zakou... Ironovou. Iron já ho vidím, novou. Já ho vidím. Vidím oho, ho. A mě dává celkem čočku a já ho nemůžu vůbec dostat. Šmejde, chcípni. A mě už prasku ten nožík do prdele. Počkej, tak. Kámo, končíš, já ti dám. Šikana, zabil jsem v rohu. Zabil jsem jednoho s tím železným. A už ti praskla helma Zekir. Je, já ho hituju a on mě nic nedělá. Vůbec. Počkej, zapo, zapo. Tady ještě jeden. Mrtvej? Mrtvej, dobré. Aha, tu ještě. Co tam je? Jo, tu, tak s tím ti jdu pomoct. Máš 25 posledních hiltů. Hej, já jsem možná koupím to rychlejší brnění, tady to zpomalovat věcí. Teď jsem málo umřel, protože já jsem tě nestihnul. A jsem tě nestíhal. Nechci si ještě dokoupit helmu, Zekir? Ještě rupa. Dokud jsme ještě tady. No já mám nahradnu ještě, stále tam to. Je tak, mám jeden rok. Já mám další instant heal, peťku. Já mám furt stejně poušnu, takže... Tady Kulu, počkej, prasně, takže... Je, tady jsou ještě... Věci. Je, tady ještě jeden, vůbec. Umři. Mrtvej. Jo, prdele, ještě ne, Zeky. Já hejtujem zezadu, já hejtujem zezadu. Já zepředu a nechce zemřít. Skapni. Konečně. Kolik mám těch goldů? Ty už mám zase skoro 2000 goldů. Mám 3000. Tady je další česka, Zekir, máš klíček? O, prdela. To klíček nebude. Třeba ho dropnou, svině. Ale já mám jako, já mám. Aha, tak. Já jsem tady v rohu, Zekir v rohu, po mě tady jdou 3. Šmejdi, cikánská férovka. Cikánská férovka, uši. To je hlavně úplně 3 a já jsem byl v rohu. Aha, česka je zamčená, to prosím tě ještě tak odemkni. Je, tohoto. Ne, počkej, to mi prosím tě dej. Tu šipku. Díky. A ještě tam máš druhé 2 místa. Je, mě něco droplo, co to je? Mě dropí takový ty jejich kalhoty. Plated leggings. Tam máš 2 místa v této. Je, díky.
Počkej, já se tady bavím zbytečností. Kosti nepotřebuji už. 12 čípů nepotřebuji, mám klíč k další čistce, když tak. Hej, co mám? To bereme ty kosti. Tady brána, jsem šťastný, my musíme... Pak někam musíme jak... Jakoby tady do té další chodby, co má tady u těch takových... Já nevím, jak to nazvat. Víš, co myslím, ne? Nebo tady by? Jo, tady už jsi byl. Tady kapelně musíme doprava, ne? Já se najpevním. Já si připravím, počkej, já se taky napiju, čekej, prosím. Dobrý, mám plno, jsem připravený. Dobrý, brutové. Ty už jsme neviděli pěkně dlouho, co? Ty piko, kolik tady je? Hoši, hoši, bacha na ty spike, za tě nedostanu na spike. Jedím do zás. Já je hituju, já je hituju, a oni hitujou úspěšně mě, Zekir, help, pomoc, pomoc, Zekir. Já umřu. No dobrý, jako ještě neumřu, já mám dost HPček, takže... Je, level up. Zap toho Bruta, prosím. Díky. Bacha, s kosou šmejt. A nějak si to speeduje, ty vodě. Další. Jeden. Druhej, dobré. Další je s kosou. Chlapče, chlapče. Ty pičo, tady jich je. Já to jdem snipe s lukom. Tak jo, pomůžeš mi aspoň. To v těch brněních, ber. Ber ty v těch brněních. Tady totiž poměrně celkem teď... Brutus! Brutus! Zekir, střelej po Brutovi. Brutus je hajzl. To se ví už 2000 let. To ještě, že mám takový HPček, nějak už bych tolikrát skapal, ty vodě. Pětku jsme vždy kapal. A čtyři. Tady tady jsou skeletoni, tak já jdu na jednoho. Mrtvej. Pičo. Umři. Kde je ten třetí tady? Mám to odemknout? Je? Získal jsem 220 goldů, ani se na to necvak. Ještě dvě levely, on dělal. Ještě dva levely a dostihneš mě. Já mám 7, ty máš 5. Tak já nevím, kudy teďka? Kudy teďka musíme jít? Tam odtud jsme přišli. Tamhle z té strany. Takže musíme jít asi ještě někam sem, ale kudy ty vodě? Ne. Je, já už asi jen kudy musíme jít, pojď co mám v ruce. Já pítám akorát, že nemáš ključík. To bude teraz. Tady jsme byli. Bacha, tady bude checkpoint, takže se připrav. Otevírám 3, 2, 1. 1, šťastný nový rok. No, i to říkám, checkpoint a pojď se kolik jich zas na nás jde. Pičo, tady jich je v tom brnění, tady Zekir asi s kapem. Já ani nevím, tyjo. Je, já hořím, do prdele, já hořím, Zekir. Kurva ne, puste mě, hajzlové. Posledních jich, už jich je tady jenom pár, Zekir, ale já skapu, ty vole. Zapě, já skapu. Pičo, počkej, já ho zabijám, zamrý. Počkej, já se musím dohýlovat, čekej, čekej. Mně zůstal poslední řádek, počkej, já si musím vypít nějaký ty poušny. Proč nemáš brnko? To je iba jeden. Taky, proč nemáš brnko? No já se už jdem dát nové. Jo, to je tak. Tu českou jsme vybrali vlastně, jo tady jsme vlastně teďka odemkli tu bránu, jasně. Tohle do ruky a jdu na vás oši. Ty a co tu je? No prdele. Tady si asi to brnko sundám. Pojď, co nás tady čeká vzadu. Machaj, tam nespadneš. Tady si to brnko sundám, čekej. Stejně už je napůl rozbitý zase. Tam to červené. Oh, oh, to nebyl dobrý nápad. Počkej, já si musím nasadit brnění. Šmejdi, a jdu na vás, počkejte. Jo, já jsem se nějak probuknul do místnosti. Zekej, ty chcak, skapeš. Bez té stěny, bez té stěny. Aha, tady jsou nějaký tajné dveře. Aha. Zekej, v té stěně jsou tajné dveře. No, já jsem už nimi prešel. Jo, já jsem tam byl taky u té česky. Boj. A nechceš se jako vrátit, prosím? Hej už. Ty vole, kde jsou ty dveře? Já, dobrý, počkej, já se musím dohýlovat. Dobrý, jak se zatím budem držet. Kdybych potřeboval pomoc, tak řekni. Tak střílám šípy. Dobrý, on se sem probukoval, kurva. Zekiru jsou tady taky. Tak zabíjám. Já taky. Dobrý, to nebyl dobrý nápad tam vlíst. Já jsem ale teďka skapal. Počkej, já se musím fakt dohýlovat, čekej, prosím, těch chvilku.
Já si musím vypít ty poušny, vydrž. Ty vole, tam jich je. No právě. Je to čím dál těžší ta mapa. Prdele, já jsem nechtěl kliknout do čistky. Já ho hituju. Mrtvej. Ten dám, já mám teďka plno. Prdele, tady jich je fakt moc. A dobrý, už jsou tady poslední taky 4. Ale jsem málo sletěl v tom parkouru. Jsem málo spadnul hně, do ty díry. Zabo. Kde? Díky. Aha, shop. Shop? Kde? A jo. To bylo v tej truhle, sa pozriem, takže tam bylo... A. Co tam bylo? XPčka? Dalo, yeah. Tady tebe. Yeah. Tak tady si koupím zbraň, počkej, to hnedka využiju. Kde si? Není tady nějaký lepší brnko? Ukaž, co je tady to za brnko. Je, yeah, počkej, já si tady dám to brnění tady to pryč. Fuj, zpomalovací brnění. To ne, dobré, bo ti dá dost HP. No ok, ale pryč a já si tady nakoupím tohleto, počkej, 1, 2, 3, 4. Povedz mi, co to je za brnění. Nějaký plátet a 24% ale... přidá reduction do tej damage, až vlastně ty 24 HPček přidá. Plné HPčka? Jo. A koupím si... Koliko mám já HPček? 88. A já? A ty 81. A on nespomaluje, čo? Mhm. Pohodě úplně. Tak se ho ještě tak koupit to. Je i celkem rozdíl. To červené jde pá. Do nahrady, ale... Je, já mám další. Klíč nějaký čestce. Počkej, tady ještě řetiku Rotten Flash. 18. Tak počkej ještě. To je ještě trošku drobný baví. Chceš 17 šípů, nebo je mám vyhodit? A tu je nějaký... Vidím je Dylon. Nějaká resistance. Koupíme si ho, můžeme si to dovolit. Ale tak asi je. Healing tonic, toto si koupím. Jo, počkej, to si koupím taky, 130. Tak už to co pak to je? Instant heal 5, 64 heal ti to přidá, to takže... Beef steak si koupím trošku. Já taky bar. Kolik jich mám? 12, nakoupím si aspoň do půl staku. Koupil jsi si. Dobré. Já se říkám koupit ten meč, tak počkej, daj ten. Povedz mi, jaký je. Speed 1, Swift Longsword, 7 meal damage, 20% ten movement speed to přidá. Nevím jak to mám přesně rozumět, ale vypadá, že je celkem drsný. No tak ten jsem si koupil a to tu sekerku starou zahodím. Já si ho nechám radšej. Zekir, chceš 17 čipů nebo je můžu vyhodit do koše? Pojď, já mám. A vyhodím ještě 15 kostí, hop. To má zaujíma. Co to je? Jo, tady to. Potom má knockback 3, to si nech. Můžeš to mít? Počkej tak. To mě... co vyhodím? Chceš tady to, bez enchantu, spare? Nějaký oštěp? Mám sekerku. Takže já ho vyhodím. Meč a ten... A jo, tady to. Jú, typiko to... Ty pičo, to přijá rychlost ten meč, to si válně zkuš. Zkuš se jenom takhle chce projít. To je rychlost, co? Pěkný, co? Je... Další. No vlastně mám ještě to staré brnění mám. Jo. Je. Ale tak se ho zkus sundat. A uvidíš, ty vole, to je rychlost, tak chci. A dáme se zase, že tak budeme moc nafarmit. Dáme se zase takový ty kruhy spawnovací, či tam se můžeme nafarmit. Který máš teďka? Teď no máš to staré. Tak se ho sundej a zkus ještě se s ním proběhnou jenom tak. Je tady já klid. Jsem... Tak počkej, já se chci ještě pojít v tom shopu, co všechno je. Čekej. A počkej. Zraní. Je, tyjo, to dává celkem damage ten meč. Ty čo. Přípni, když nejde, ty máš nějakou. Stejně byl podle mě nejlepší ten zlatý, když jsi si dával na ránu. No to hej, ale tak... Ty piko, tady jich vás je, hoši? Ou, hoši. Klídek. Tady to, jako co to tu je? A level up. Jo, kolik máš už? A, máme oba dva sedmičku. A tady se ještě zase můžeme levelit. Bacha. Aha, jde ten. Kde svině? Zap tu svini, zap tu svini. Já jsem zase prošel, tam jsou zase tajný dveře. Počkej, já to chci vidět, co tam je. Co to je? Jeden. Koupíme si to. Jeden level. No, jestli to kup. Aha, bo to nefunguje asi.
To ti dává flaštičky, já pojďme. Ne, to ti dává takový ty levy tam dole. Aha. Dává 100 a mám to. Mám level up. Mám 8 tisíc. Musíš mi jakoby dole těch 100 XPček jakoby. Jdem se farmit? No. Tak pojď. A tady jsem vlastně zapomněl, že už nedávám na ráno, ty vole, tady to bude celkem drsný se na farmy. Bacha, už jsou tady 3, už jsou tady 3. Čo, co to je? Bacha, za tebou, za tebou, za tebou. Zabijím, zabijím, Tekir. Tohle asi byla celkem chyba, co? Když máme ty zlatý meče už, co? Bacha, další. Dobrý, tak já si myslím, že stačí, protože tady to je celkem drsný. Piko, proč nedávaj takový knockback? Za tebou, za tebou. Taky stačí, ne? No, ještě chvíli. Jo, chceš skapat? Zapomeň, že, že už je teďka nedáváme na ránu s těmi zlatými meči. Mrtvej. Typiko, on má nějaký ten nožík, taky já jsem skoro mrtvej. Vídeň, teďka prosím tě chvilku. Já si doplním tady ty HPčka pěkný. A já ti zase jdu pomoct, já teď ti zase jdu krejt já. Svině, chřípněte. Tyma, oni mají fakt nějaký knockback, ale. Já úplně odlítávám mrtě daleko. Jsteš v pohodě? Hej, hej. Nechceš si vypít takový ten fialový potion, co jsme se teďka koupili, ten ti doplní tyhle celkem dost? To už napiju, už tady čtvrky, já si pěťky nechávám. Tam ten armor by byl dobrý, protože ti doplnil hodně. Ale zase byl problém, že tě zpomaloval. To byla taková trošku nevýhoda toho. Já ho mám stále, ale to... No dobře, že tam takový věci, jako byl třeba teďka ten parkour, se ti zase moc nehodí. Ještě zpomaluje. Hej, Zekir! Já se vracím asi, protože já brzo skapu. Zapo, zapo! Tak pojď tě. Pomoc, pomoc, pomoc! Prdá. Drám, drám. A už tam nejdu, hevko. Sorry, já už tam fakt nejdu. Pěkná hudba mě hraje, nechoď tam už, kašli na to. Já se najem a jdeme. Počkej, já se najem a navypiju si další potion, protože mě zůstaly poslední půlka toho posledního řádku. Healing tonic, mám to. Au, au, pičo, dávám za tom damage ty spikes. Bacha, počkej, já se zase musím dohýlovat, takže si vypiju nějakou čtyřku. Já už jde. Ty vole. I'm going to help you, sir. Pičo, tady je těch kukostřelců. Tekir, já je máme u sebe, já je mám u sebe. Pomoc. Pomoc. Já jsem mu šel zpět. A proč? Takhle se na mě vykašlat. Chceš, abych umřel? Ty, já to už nenajdu, tu cestu. Tekir, já skapu. Pičo. No, jsem si tady musel dát sám. Proč ses vrátil? Já bych šel cestě zpět. No dobře, já to si nemohu něco říct. Tam je ještě jeden hajzo. Počkej. Je tady na ta. Kde? Tak tam ještě tak prozkoumej a řekni třeba, co tam je. Co tam je? To je ex. Je. Potuj tam už jsme byli, ne? O, aha, tam celkom si. Dobrá. Celkom dobrá sekera, ale minus 30% max heal, ale 12%, no každý? 12 attack damage. Druhé. Demonic. Albert. A pojď, co mám já? Knockback 3, sice je to už na 3/4 rozbitý, ale má to knockback 3. Teraz dost pomalý chodím, ale... Tady teďka byli, takže... Počkej, já mám možná klíč od toho? Mám klíč. Ode mi kam. Bacha, ty pičo. Ty pičo, jak tohle byla ta docela sviňárna, otevřeš čistku a on se tady naspawnil. A já si jich dávám teraz za lesou sekérku, to je dobrá fest. Počkej, já se vezmu tady to na ten knockback a svině odlítávejte. Já vám dám vyhajzlové. Je ta sekérka je velmi dobrá. Hej, proč jim to dává ten level up? Teda to byla pěkná sviněrna, co? Otevřeš, dáme čistku a oni se nás spawnil. No ale ta sekérka, co mám teraz, tak je velmi dobrá. Tak, no. To je, ta je dobrá. Napůjčíš jej na chvilku. Tak ale minus 30% movement speed. Ach, ty nech. No já tady to yes. Knockback 3. Sice to má posledních 13 durability, ale vydrží to ještě. Ještě chvilku to vydrží, počkej, já se ho přehodím tady s tím. Tak si ještě tak rovnou potom mohl
hodit ten mečík. Svině, jdu na vás. Au. Tyhle, tady to nesnáším, tady ty spikes. To jsou pěkný svině. Jdem? Kam musíme teďka? My jsme potřebovali klíč k tomuhle. Nemáš klíč v bráně? Já ho totiž no, dám. Mám. To otevři checkpoint, to prdela. Bacha, bacha, bacha. Zatím nic. Nic, no. Tady to nevím, proč je modrý. Teraz. Tady to přijde, tady to přijde. Ou. Ou. Allah Akbar. Ty pičo. Ty prej Allah Akbar. Ty pičo. Už mám na sebe ten tečko. Mě zahání, mě zahání po schodech nahoru, já ti již tak nebudu moci pomoct, protože já tady bojuju v mezipatře. Já tady teďka probíhá souboj o mezipatro. Jo, tak ti už uberaju. Já se, tak proč tam lezeš ty? Ty pičo. Pomoc. Ty pičo. Pomoc. Dobrý, já jsem jednou zabil, druhýho jsem zabil, z těch, co tě honí. Zabijím třetího, čtvrtýho, Zekir, já umřu, ty pičo ne, já mám dvě srdíčka, Zekir. Pomoc! Já skapu, mě hitnou jedno a já skapu. A já jsem ho teda na mále. No, já mám teďka na mále. Tak, teďka nevím, kudy se tam jde, výborně. Aha, já jsem tady dole, výborně. A ztratil jsem 365 goldů, si děláš srandu ze mě. Jdu ti pomoct nahoru. Chceš tam pomoc? No já tu už nic ne. Jo, tak jdem dolů. Pozri, tu máš, tu máš. A ty už to máš skoro brnko. Dává to 8. Co to je? Jo, pěkný, kolik máte meč? Ten má 7. A já se nechám tady to, jestli se to rozbije, kolik to má. No počkej, já si vezmu ten meč, protože ten má posledních 26, jo. Jdem dál? No počkej, jo, on si tu. Jasně, já to zatím však jdu proskoumat dolů, jo. Takže, jsem tady v nějaký katedrále, tady to, to možná bude nějaký portál někam, mně to přijde. O, to vypadá drsně. Hej, tady to je pěkný, to si postaví vůbec buildu, wow. Wow. Jdeme? Počkej, počkej, tady jsou ještě chodby po straní, tady máš třeba chodbu, tam máš chodbu, tady bám, jestli někde čestka, tady je. Čekej, Zekir, tady to je víc, to prdele. Prdele! Tyhle, ty dávají celkem damage jako. No ty už dávají. No právě, ty dávají mrtě velký damage, ale nechci do ty další chodby, aby nám ještě nepřešli doza. Nejhorší jsou ty skeletoni v tom brnění, a mě už to prasklo. Mě už praskl ten meč, čili já si přesberu na tu tvoji sekirku, děkuji. Za sekirku, Zekir, jsi hodný. Ne, já to jsem to rozkapal, jsem musel vypít healing 5. Tak počkej, co tam je v té čestce? Osa, šípy. Tak si to vem, tohle nepotřebuju. Kosa je dobrá těž. Já si upozbírám XPčka tamhle, co jsem vyzabíjel. Jdem tady do protější chodby. No již tak, další klíč k čistce, takže... Co je tady to? Tak. King 3, 7. Tady to má 5, no. Jdu dál, když tak jo, do protější. Shop? Tady je shop. No tak konečně. Heroic ne. Shop. Ještě ta tajna. Heroic Boots. To ty pají dobře, tu, ty brnka. Tu je tajna, pojď sem. A tady zase za tej meč, když tak potom. Okej. Okay. Aha. Prachej tle. A na co myslu? Já nevím, to třeba budeme někdy potřeba, ještě jak nakup od každého třeba jednu, dvě. Aha, rainbow. Bohustá. Ooo, a vypadá pěkně. Nakup, když tak potom máme typický konec. Zekir? Zekir. Na co? Můžu se zeptat? Dobar. Co máš na sobě? Zdou z tebe takový modrý bublinky. Co máš na sobě? Absorption. Aha, tak to bylo asi to. Takový pěkný modrý efekty z tebe jdou. Takový tmavě modrý to je. Je to něco jako tady ta barva. Tady ta dole, na tom bloku. Nějak tak to vypadá. Jdem do toho shopu pozit. Je tady ten zlatý meč, já si ho koupím. Ukáž, co je to zač? 5% movement speed a 9 mil damage. A má to na sobě... A nerozbitnej Zekir! Unbreakable. Ty piko, tak já mám, já jsem king. A zrecykluju tenhle luk. Tohle zrecykluju. Já nemám zrecyklovat i tu sekirku, tu tvoji, co jsi mě dal. No, můžeš. Já si koupím totiž tady ten luk jeden. Co se ještě koupím, mám tady klíč k čistce, štít. Já si zrecykluju i ten štít. Ne.
Jaký nemám zrecyklovat štít. No tak ani ho nepoužíváme, tak... Já taky ho nepoužívám, takže... Já ho zrecykluju. No, ty si ho necháš? Aj keď no. Tak já ho zrecykluju tež. Zrecykluju Rotten Flash. Teda to je pěkný tady to recyklování, to se mi líbí ten systém. Tady si takhle hodím šípy do inventáře, dobré. A jdu si nakoupit brnkou, že tady tu už... A mám... Command block. 15 instant. Jo, já si zase nakoupím brnko, takže tohle. A to brnko? Ukaž to brnko. To brnko je taky nerozbitný, Zekir. A ukaž čo... A 12 damage reduction. Ale takže... daj si ho, koliko budeš mať healthu. Máš teda já si sundám tohle to, stejně ho zrecyklu, protože už je napůl rozbitý. Kolik vidíš? Máš full HP? Hej. 56. A já mám kol. 56 taky. A tady to je nerozbitný, tady to brnko. Píše to unbreakable a má to jeden knockback resistance a 12 damage reduction, takže jako... A já si toto ještě nechám vyjet, toto je úplně nové. Já ho mám už, já jsem ho měl už na půl rozbitý, čiže já jsem ho tam hodil a ještě si počkej, kolik mám těch stakeů, 33, takže já se ještě nakoupím třeba takhle 40, hop, dobré. Já jsem připravený. Tady tu sekirku, ta má kolik? Ta má 647, takže... Já počkej, asi ty věci ostatné asi zničím, ale to nebudem potřebovat. Já jsem ti vrátil ještě tak tu sekirku, co snědá. Já jsem ho těž zapražoval, mám ten meč. Udělej si, že tak si něco chceš, já mám ještě tak kýčk čistce, takže já jsem připravený a čekám v té katedrále, nebo co to je. A tu si vyskynu, počkej, tu si vyskynu tady tu katedrálu. Vidíš? Jedna. F2, ale tam i Zekira, hihihi. Já jsme boj. Kolik mám natočeno? 25 minut. Počkej, tady jsi byl? Tady jsi byl co? Jasně, to je prázdný. Tam jsme i kabel, tam je ten shop. Tam je ten shop, ne, teďka. Však tady jsme byli, ne? No, ano. Takže teďka... Sem nebo naproti, tak kam chceš jít? Já si asi myslím, že to je celkem jedno, ne? Ah. O, do piči. Ty piko, ty jsou nějaký rychlý, ty už jsou nějaký naspeedovaný, Zeky, já ti nemůžu jí pomoct, protože mě zahnali do kouta. Cípni! Cípni! Hele, ale víš, co je dobrý? Já už jsem dostal takový hitu a ještě nemám ani jednu čárku červenou pryč. A už jsem dostal takový hitu, ty vodil, že už bych byl tam v tom brnku skoro mrtvý. No, jako já. Ty jsi skoro mrtvý? No, mám tu Já je killuju. Ty vole, má taky nějaký ten meč. Jo, tady si, počkej. Já jsem hitoval nesprávně, sorry. Já jsem si dal zpět, to jste byli stejně chvíli, no? Mám čum, co mám. Co máš? Okay. Co to je? Duč. Bráně? Nie. Do toho portálu, tam. Ne? Ale vyčistíme. Pojdem ještě do té protější chodby, ne? Jo, počkej, tady jsme teďka byli. Po, tady jsme teďka za Kirby byli, tady je čistka. A cigan tu ještě. Jo, to už jsem vůbec neviděl. Pojde mi kam. Moje. Co bylo ten potion tam? Potion 5. Pojď ku mě. Je, díky, počkej, já ti nahážu zase XPčka za to. Mám 4 lahvičky, jak počkej. Aha, jo, mám nějaký... Počkej jenom, já se vrátím do toho shopu a já si budu ještě zrecyklovat nějaký věci a prosím tě chvilku, počkej, než půjdeš do ty další chodby. Já jdem něco Já si tady ještě zrecyklovat nějaký kosti, nějaký šípy, co máme. Rotten Flash. 5 šípů. Hunting Knife. 6 attack damage, chceš? Ale je skoro rozbitý. Kosti. A já tam přehodím ten nožík, ten už asi potřeba nebeme, když máme takový pěkný. Nebo to, když tak se pojď na ten nožík, tam jsem tam přehodil. Ale jak něco chceš. Co mám teďka ještě? Já to brnění dám preč, ono je na hovno. A kupři tady jak... to zlatý, to je úplně v pohodě, ty já jsem úplně v pohodě, ty hodil. Já ho mám. Aha. Já jsem na to hey, teďka už, já jsem teď bol dobitý jak ganské hračky. Teď jsi zlíky nesmrtelný, nerozbitný meč, nerozbitný brnko. Ty pičo, ty pičo.
party hard tady to. Bro. No. Co se stalo? Jakýr, já je odvedu od tebe, protože oni jsou jako kolem tebe. Co se stalo, Zekir? Halo, halo, máme spojení. Jako Zekir teďka bylo docela nepříjemný, že jsi odešel. Ne, já hořím! Svině! Pomoc, pomoc! Já nechci umřít, já jsem ještě moc mladý. User in your channel timed out. Co se stalo? User entered your channel. Počkej, má? Jo, už teďka jo, co se stalo? Prosím tě, jsi nějak narychlo odešel. Level up. YouTube, tady toho je těch věcí. Wow, wow. Já jsem se tady mezi tím všechny vyzabíjel. To mě to spadlo, nějak. A jako, to ti spadnu, ne, nebo co ti spadlo? Ale pozor, ona nedá. Bacha, tady ještě jeden. Ty vole, on má... On mě zapálil. Já jdu zabít tohle jednoho ještě. Zapo, prosím tě, zapo. Já hořím. Je max piť. Počkej, dám je zase. Tak čekej. Aha, tak tady to tady chránili ty svině. A jestli je dobrý, že teďka jsme fakt už nesmrtelný. Oh. Dám tak to jak... brnění moje, já jsem tam dostával jak pes. Jo, tak se teďka pojď na video tady v tu chvíli, jak se teď, jak ti to spadlo. Jak já jsem dostával, já jsem tady musel teďka vyzabíjet všechny sám, ale dal jsem si je. A kdybych nehořel, tak můžu říct, že i téměř bez zranění. A víš, co se mi líbí? Že už teďka máme nerozbitný brnění, nerozbitný meč. A že jsme prostě, my už to nemusíme opravovat. Co se mi líbí? No, to je dobré. Že jsme se prostě už dostali do takovýho levelu, že nám tady to ten autor té mapy udělal. To já jsem mu kolik tady ta mapa musela dát práce, ty vole. To vytvořit. Musí to být těžký jak cip. Za tebou, za tebou. Daní. Dobrý, stačí, ne, zase. Já si urobím 10 level, tak. Reč. Kolik máme? Já už mám 10. Takže já už když tak jdu pryč. Já ti když tak budu hlídat, kdybys potřeba pomoc, tak řekni. Jak už se nějak angažovat nebudu. A už. Aha, už jsem na max level. Bože, max level. Pojď pryč. To už je, můžeš mi víc jak 10? Aha, už to vidím. 70. Tak pojď pryč, ne, nech se už nespawnuju. Tak já se snažím, ale oni se furt spawnou nový a nový. Zabo. Dobré. Oh, je, tady, ještě, tady jsou ještě goldy. Mám. Tak teraz asi. Tak asi dovnitř to odemkni nějak. Já totiž klíčím k čistce. Oh, to bylo drsný. Viděl jsi to? A oh. Co to je? Oh. Nechoď tam ještě. To je nějaký boss tohleto. Ale pojď se co mají. Pojď se co mají za věci. Mají to samý co mi Zekir. Hej, máš Absorption 5? Na čem? No, o lahvičku. Na čem, prosím tě? No, normálně, potion. Absorption, healing tunic. Asi ne. Máš jednu a jdeme. Počkej, na mě tady mluví segra. Ještě jednou, prosím tě. No, že si vypij tu... Mám to nějaký Absorption. Bioshield. Jo, no, Absorption to. 5, tak piju. Tak si... Mám. Jdeme. Jdeme. Wow. Boss bonus fight. Zeky, my to máme skoro. Guard? Já ho nemůžu vytnout. Armies. Tyhle, to je husté. Pičo, fakt. My jsme to možná ještě nemuseli pít. Nemyslím si. Přesně. Dám taky já, takže uvidí. A tak! A už jde, už má ucha. Každý si bere jednoho, OK, Zekir? To já ho tu hitujem. Já taky. Já iba stojím, on má hituje pomalý. Je, nám se uzavřela cesta zpátky, kvůli jsme přišli tím. Je, já už jsem ho zabil. Připrav se. Deadlord. Nevíš hovorit, ty chrápol jeden. Deadlord, Zekir. Je to nějaký Deadlord a jde po mně, jak ho killuj ze zadu, prosím. On, to ty vole, on běhá jak... On běhá jak cip. A já jsem zvědavý, co se stane, až umře. Budem skakat, hej, já mám nějaký. Já mám nějaký jeho vidr, ne? Já mám fakt vidr, Zekir. To je v rohu iba.
Ty pičo. Nezdrháš. Pacha, ty vole, ten je rychle, já vůbec se stíhal sledovat. Jak ty poznám, gun. Kolik má HPček, ty vole, ten je nějaký těžkej. Ty už má být dávno mrtvý. Cože? Shut up, fuck up, madu, fuck up. Co to hovoříš za pičoviny tady? Ty vole, já jsem skoro mrtvý. Já jsem skoro mrtvý, Zekir. Yes. Co dropnul? Nevím. Ale počkej, já jsem skoro mrtvý, ty vole, fakt, že jo? Já to se nemíš, jíteš. Pro. Bacha. Pojď o to, pojď o to. Do prdala. Do prdala. A vider. Já budu střílet, já budu střílet. Hej, já poprvé bojuju s vidrem. Ty už jsi někdy bojoval? No, už velakrát. Jo, já poprvé, ty vole. Já ho střílím. Je, yeah, oni ty šípy bouchají, že ho trefím. Ty pičo, ty šmejde. Hej, Zekir, on je skoro mrtvej, je to dobré. No, žiješ? Skoro má pouku, no v pohodě. Žiješ? Hej, v pohodě úplně. Bacha, štít, má nějaký ten svůj štít. Easy gun, škredy, okakany. A já jsem nějaký zpomalený, já jsem nějaký zpomalený, já hojtuju, Zekir, my ho dáme, my ho zabijeme. No zomri už, ty. Oh, pojdeš do PC. Pojdeš do PC. Pičo, chcipni. Pičo. Zekir. Tady se na to napsalo. O, oh, pojď se na sebe. Typiko, to je pěkný. To byl pěkný ohňostroj. A já mám. Je, rachyte. Škoda, nestihl jsem udělat screen, to je jedno. Takže, Zekir, pojď k tomu trůnu. Já si stoupnu doprava takhle. Pojď si stoupnu na druhou stranu, tady na ten takový schod. A mečík do ruky. Tyhle ten meč je větší než ta moje postavička. Taky wolfas. Taky lidi, jak my vám děkujeme za skvělky, doufáme, že se vám tady ta mapa líbila, tyjo, takový epický konec, a to bylo fakt pěkný. Proč se zabít? Tyjo, Zekir, tady to byla asi nejlepší mapa, co jsme kdy hráli, co? Tady to bylo jako havarivý, typ dobře urobené. To jsem už jako viděl párkrát, ale... A co jsme my spolu hráli, tak tady to byla asi nejlepší mapa zatím. Co? No to určitě. Tak jo, čili my vám děkujeme za schvíli, ještě vám tady ukážu, co vám to tady napsali, jsme ho teda zabili toho slavného vidra. Co to je? Co to je? Díky. Já už to nepobírám, proč mi to všechno házíš? Počkej. Nechal iba brnění a ten meč. A co? To je zbytečný, taky, úplně zbytečný tady to. Takže můžeme jít od začátku a s tímto brněním. Ty vole, tak bysme štípit v minulý díl ani jednou. A co se nám povedlo? Aha, tam jsou testery a také a... Aha, kdo urobil tu mapu, textury. Jo, počkej, já to ještě tak přečtu, tak počkej. F5. Otevří, takže... Gratulujeme, porazili jste hru. Děkujeme za hraní mapy Crypt Crawl od... Nate T. Bird, doufám, že to fakt čtu dobře. Credits. Clickable text. Nate T. Bird, click here to open link. To asi byl nějaký YouTube channel, ne? Mapmaker, texture artist, tester. Pak nějaký side dance master, voice actor, vocal effects a CDFD man tester. Enjoy this map, click here to download and play my other maps. Restart? Asi ne, co? Asi je. Tak a tady máme ještě odkaz na nějaký mapy, čili to si ještě tak podívám za kamerou a my se s váma teda pro ještě koučíme, děkujeme za schynutí, tuto mapu jsme zahráli teda, jsme ji dohráli v pátek 27. listopadu a teďka je něco kolem půl třetí, takže jsme ji dohráli nějak takhle a dalo nám to teda na dva díly, ale jako já si myslím, že se to vyplatilo, že jsme to dali na dva díly, co myslíš? No, tato mapa byla fakt dobrá. Ty vole, to se mi fakt líbilo. Na začátku jsem trošku rage, lebo jsem to bugovalo, ale... Ale teď už to bylo v pohodě, ne? V tomhletom díle. No, bo jsme nezomřeli za tý raz. Já jsem nezomřel, ne? Jo, vlastně jo, zemřel. A já asi ani raz. Možno raz, to fakt. A píše ti to teďka vpravo to dec? To počítalo? No. No. Takže Zekir zemřel 18krát, což vám nebylo díky minulýmu dílu, díky bugům, takže... A já jsem zemřel teda 14krát na poslední teda teďka. Zekir měl to štěstí, že nemůžu ani jednou. Ale, no. Jednou, ale zase mu jednou spadnul net, což se mě zase naštěstí stalo. No a to bylo tak na 2 sekundy.
pohodě, já jsem si tam mezi tím vydal pěknou grupu. No nic, takže vám tady ještě děkujeme za schytnutí, doufám, že se vám mapa líbila, doufám, že se, že to ten fanoušek, který mě poslal na tuhle, ten odkaz, asi tu mapu zahrajeme, že se na nás moc nezobije, jakož to trvá asi měsíc, poslal mě něco před měsíce a půl jsem mu psal. Jo, zahrajeme si to, tak jsme ji tak konečně zahráli, čili doufám, že se mu líbilo ta mapa v našem podání, říkal, že od nás to tam bude epický, no. Já si myslím, že to je pravda. Ale jak bar. No, teda, že já ten meč tak ho v podstatě držím rovně, když máš pravý. Od myši. Jedna osmička. To je v jedno osmičke změněné. Co? No v jedno osmičke je změněné. Obrnění s tím. Jo. Vlastně ho máš tak rovno. Mhm. Tak jo, čili my vám děkujeme ještě jednou za schynutí a zase někdy. Ahoj. Čus. Zekir Neser. Hej.